Prána je naprosto zásadním konceptem východní filozofie a je to naprosto úžasný příspěvek vlastně do celé té vědy, která se týká rozvoje člověka. Prána ve smyslu Mahaprány, univerzální energie, je vlastně první část oddělení se od nějakého nerozlišeného univerzálního vědomí. Je podstatou toho, čemu se říká Big Bang, velký třesk, nebo emanace vesmíru, vznik vlastně hmotného světa. Ne energie, kterou my potřebujeme pro jakoukoliv aktivitu, jakoukoliv činnost, nejenom fyzickou, ale i myšlení, přijímání emocí, vyjadřování emocí, vlastně všechno potřebujeme jakousi neviditelnou životní vitální energii. Když ji nemáme dostatek, cítíme se vyčerpaní, letargičtí, není nám dobře a můžeme propadat později třeba i depresím, úzkostem a tohleto všechno může způsobit nedostatek práce.